Vítejte u dalšího dílu Morionorie. Jenom na zopakování, my jsme minulé se teď povídal něco o jiné míře, oblouková míře, měření úhlu, o radiánech. Něco bylo normálcí k tomu. A dneska bych na to navázal vaším důležitým nebo jedním nejdůležitějších pojmů goniometrie, a to je pojem orientovaný úhel. My pojem úhel známe z planimetrie. Tam, jestli si vzpomínáte a vzpomenete, tak jednou z počátečních hodin planimetrie vlastně jsme brali úhel jako jeden ze základních geometrických útvarů, geometrických planimetrických útvarů tedy. A jedna z možných definicí úhlu tam asi byla, že jsme úhel rovin úhel brali jako první dvou polovin s dvěma různoběžnými křivkami, poloviny, které mají dvě různoběžky jako své hraniční křivky, máme třeba jednu polovinu, a bychom měli teda různoběžku a měli druhou polovinu, tak jejich průnikem, si to připomenu, jejich průnikem je právě ty roviny, kde jsou ty žrafy zelené a zároveň také černé, to znamená, z té části roviny jsou nás, čili to je takhle zrká rovný utvrzaný úhel. Taky se to dá definovat, planimetricky to se ještě se vracím, pak se to dá definovat třeba tak, že řekneme, že máme dvě, to se blíží právě trošičku té definici toho orientovaného, které se dostaneme na zachvílku, že máme dvě polopřímky se společným počátkem. No a stačí říct, mám počátek společný s amazonce P, jeden z nich je od B, jeden z nich je od A, čili dokážeme ty polopřímky popsat. No a dá se říct, že dvě polopřímky pokračující samozřejmě společná, tímto směrem rozdělí celou rovinu, celou rovinu takové, rozdělí na dvě části, na dva úhly. Na jeden úhel, tento, na tuto část roviny, no a na druhou část roviny, která je pořád za tím úhlem nekonvexním, jak říkáme, nebo také úplný, čili zeleně vyšrafovaná část roviny je úhel, který má vyznačený pomočku. A černě vyšrafovaná část proměny a zopakování té planimetrie je úhel, druhý úhel, který ty dvě polopřímky vymezují v rovině, tedy značíme tímto obloučkem konvexní, v našem případě zřejmě ostrý. Tak, když teda se vrátíme teďka k té planimetrii a k tomu úhlu orientovaného. Jak jsem tady říkal, tak úhel orientovaný, základem orientovaného úhlu jsou zase dvě polopřímky se společným počátkem. Máme jednu polopřímku, já teďka se chválně na to označím s písmenkem P jako toho úhlu. A mám druhou polopřímku se stejným počátkem. Můžeme chápat, můžeme tomu rozumět, jak si samozřejmě označím. Můžeme chápat, můžeme rozumět, že tu černou polopřímku VA otáčím nějakým způsobem, a těch způsobů bude za chvilku úplně více, nějakým způsobem otáčím okolo toho vrcholu, okolo toho společného počátku a dostanu otáčím to takhle, no, a dostanu se teda do té polopřímky červené, té polopřímky VB. Když mám takovou uspořádanou dvojici polopřímek, uspořádanou, protože teda beru tu černou polopřímku VA jako první na prvním místě a černou polopřímku VB jako druhé místě, můžu říct, že teda mám nějakou počáteční polohu, to polopřímky VA, mám nějakou koncovou polohu, to je ta polopřímka VB, no a orientovaný úhel je vlastně definovaný právě takhle, jako uspořádaná dvojice, dvou polopřímek se společným počátkem, přičemž jedna z nich,
ta funkčníka levá, v tomto případě se nazývá potom počáteční rameno orientovaného hlu, a ta černá funkčníka vedle se nazývá koncové rameno orientovaného hlu. Já jsem tak jako zcela samozřejmě, tak jsem zvolil, že jsem to teda otáčel v a v té červené verze a otáčel jsem to směrem vzhůru. Říkal jsem, že to těch způsobů otáčení bude mnoho, nebo teda pro základní způsob bylo dva, ale z toho počátečního ramene, do toho koncového ramene červeného, koncového ramene v každém případě, bude možné se dostat mnoha způsoby, takže nekonečně mnoha způsoby. Vrátím se zpátky teda základním záležitostem, dobře. Budeme, já jsem otáčel směrem vzhůru takhle, a to znamená, že ten směr otáčení té koncovky VA, byl protisměr hodinových ručiček. To bude mít taky význam, bude to mít smysl mluvit o smyslu otáčení při tvorbě nebo při manipulaci práci, popisování eventuálních úhlů. Takže domluvíme se, že za kladný směr otáčení, v případě teda práce s orientovanými úhly. Uvažujeme základní směr, jsem obstal základní otáčení, tak základní otáčení je směr proti směru otáčení hodinových ručiček. A za záporný směr otáčení použijeme potom samozřejmě po směru, to je trochu naopak, ale po směru je záporný směr otáčení a proti směru je hlavní směr otáčení. Čili vždycky budeme mluvit o nějakém kladném velikosti úhlu, kladném směru otáčení a smyslu, tak se bude jednat o tento směr proti směru hodinových ručiček, čili za, ještě to píšu, za záporný směr otáčení považujeme po směru otáčení hodinových ručiček. Tak, či základní pojmy, teda základní záležitosti, co se týče orientovaného úhlu, dvě polopřímky. Jedna z nich je teda počáteční rameno, druhá z nich je koncové rameno. Orientovaný úhel rozumíme v ulici, v těchto dvou polopřímek, z nich jedna je počáteční, druhá je koncová. A bude mít smysl, bude mít je důvodem mluvit o kladném směru otáčení nebo záporném směru otáčení tímto způsobem. No? Když se dostanu teda z počáteční protisměru hodinových ručiček do koncového, tak ten orientovaný úhel bude nějakou velikost a ta velikost bude kladná. Dostáváme se k druhé záležitosti, k orientovanému úhlu a jeho velikosti, zvláště teda k té velikosti. Dobře, škoda přetvrdila, než nějak to trošičku soustavníme a napíšeme to pořádně. Tak, když se vezmete teda, ale zhruba to zopakuju, že mám nějakou polopřímku, počáteční rameno, a teď teda do toho koncového ramene, já jsem se tomu v tom ukázkovém prvním příkladě dostal tak, že jsem to teda otočil od nějakých 45 stupňů, nebo tak nějak přibližně zhruba, byl jsem koncem. Akorát, či když to nebudu otáčení a u těch hodinek a u těch hodin obecně teda to vůbec je krásně vidět, no tak já taky jsem se z toho počátečního ramene VA mohl dostat do toho koncového ramene VB, takže jsem to otáčel jsem to a přetočil jsem to, otáčel jsem to o jednu, bych řekl, úplný úhel. No a teprve potom jsem
jednou ten plný úhel, těch 45 stupňů, a mohl jsem to otáčet jednou, a po druhé, plný úhel, pak těch 45, můžu vlastně otáčet kolikrát chci to kolo. Prozatím nám to malinko nedává smysl, protože to budeme otáčet mnohokrát dokola, když je nejjednodušší to otočit ten jeden kousek od těch 45 stupňů, řekněme, a hotovo. Ale význam to bude dávat v okamžiku, kdy budeme začít mluvit o polynomických funkcích, o funkci sinus, funkci, tak jak jsem naznačoval už, tak tam potom ty úhly, orientované úhly, které jsou teda vzniklé tím několika násobným třeba otáčením dvou ramen dokola, hrát roli budou. No a kromě toho teda jsem taky mohl dojít k tomu, že jsem mohl otáčet záporným smyslu, a to bych směrem, mohl jsem si říct, no dobře, tak to počáteční rameno VA vezmu a otočím to po směru jednových ručiček o nějaký takovýhle úhel a taky se dostanu do toho fotbalovy, toho koncového ramene VP. No a potom tento úhel se u vás už není v úvodzovkách tak veliký, to sice úhel vypuklý, no ale rozhodně teda mluví o vypuklých úhlech, budu ale hovořit, že tam, když budu otáčet v tom modré, dneska té modré šipky, takže velikost toho vetovaného úhlu potom bude záporná, protože je prováděno to otáčení záporným směrem. A dobrý, říkal jsem teda, že to nějakým způsobem soustavíme. A řekl bych teď, že velikostí, jak jsem tady hovořil, velikostí vetovaného úhlu je tam nekonečně mnoho, že můžeme se mnoha způsoby a nekonečně mnoha způsoby se můžeme dostat z toho počátečního do toho koncového ramene. A bude mít teda smysl asi hovořit o něčem takovém jako o nějaké základní velikosti. Dá se asi vytušit, že ta základní velikost tak v zásadě zní definice vlastně základní velikosti orientovaného modulu, že tou základní velikostí budeme rozumět nejmenší velikost nejmenšího úhlu, který spolu svírají počáteční rameno orientovaného úhlu a koncového rameno orientovaného úhlu. Čili nejmenší z těch úhlů, který budou ty dvě tady ramena svírat, tak budeme považovat to za základní velikost toho orientovaného úhlu. Ještě byste měli chytit za slovo a říct, že teda nejmenší, to úplně přesné, že je možné otáčet i v záporném smyslu, tak samozřejmě záporná čísla jsou menší než kterákoliv kladná, takže nějaké hodně malinkaté záporné číslo, mohlo být tato základní velikosti, tak by to teda upřesně úplně, že nejmenší kladné číslo, které je velikostí úhlu, které svírají ty dvě tady ramena, bude považovat za základní velikost. Dobře. Ještě jedna malá poznámka, asi bych řekl trošičku názvostavná, nebo co týče označení orientovaného úhlu. Jsme byli zvyklí u planimetrii, tak jsme úhel, standardní linijní úhel, tady byl myslím P, B, A, tak jsme ho označovali, pokud to bylo tady ten úhel konvexní, tak jsme ho označovali P, B, od P by uprostřed jako vrchol. V případě, že by se jednalo o ten vypuklý úhel, by se jednalo o teda tuto část, polovině případně, a tak jsme to označovali, vzpomínáte tady tím vnějším loučkem, úplně stejně. A, P, B. Když ještě vrátím na tabulku to obrázku, já ho použiju, a chtěli bychom teda zapsat, říct, jak se označují orientované úhly. Tak, orientované úhly se označují stejně tak, jak bych se mohli teda znamená, vycházíme, důležité je, že vychází z čátečního ramena, protože teda považuji za koncové rameno, protože tady je ten hlouček označen šipku, bylo jasné, že tady je orientovaný úhel. A tudíž, záleží na prvním počátečním ramenu, pak vezmu ten vrchol,
Bčko leží na koncové ráno a tam přinese to takovou střížkou, střížkou nad tím nápisem těch tří bodů, které vlastně ty ráno neleží. A když uvidíme takový zápis, tak rozumě tomu, že se teda jedná o orientovaný úhel, ale takový, kde je orientovaná tečka, kde je polopřímka A přechází do polopřímky VB. No. A máme se, vrátím se teda k těm velikostem orientovaného úhlu. Říkal jsem totiž tu nejmenší velikost, kterou budou svírat, kterou vlastně získáme tím, že otočíme jednu elementu polopřímku do druhé polohy, to je to koncová elementu druhé polopřímky, budeme považovat za základní velikost. Tím je asi teda řečeno vlastně vše, ale je určitá definice toho, co tuto základní velikost je, to ta nejmenší, s velikostí úhlu, který ty dvě polopřímky sbírají. Z toho teda asi vyplývá, že to bych teda určitě zaznamenal, zapisal, že základní velikost orientovaného úhlu označujeme jí, nějakým úplně jako striktním pravidlem, ale jako to domluvíme se, že jak budeme označovat a pisovat, teď víme, co o čem bude řeč, když napíšu, je číslo alfa 0. Alfa 0 se různě učebnici označuje, které patří náležející do intervalu 0 a 2 pi otevření, případně alfa 0, náležející samozřejmě v míře stupňové do intervalu 0 stupňů a 360 stupňů otevření. A tím je dané, že to je vlastně ta nejmenší velikost, nejmenší číslo, které můžu, které se můžu dostat tím, že teda otáčím, jak by to bylo přijít,